Tak co potřebujete, pane Vašák? David je nemocný. Ano, bolí ho v krku a je mu špatně. Jakou má teplotu? Ráno měl 39,2. Otevři pusu. Hodný kluk. To je angína. Musí dostat antibiotika. Nemá na něco alergii? Ne, nemá. Tak, tady je recept. Je to takový sirup. Musí brát jednu lžičku dvakrát denně, ráno a večer. Nesmí pít mléko a jíst mléčné výrobky. A za týden musíte přijít na kontrolu.